Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Čo jedná a dostali jsme se již ke čtvrtému cvičení. Prosím, u tohoto cvičení přečtěte zadání. Slyším, že jste přečetli. Přečti a opiš. Budete opisovat tenhle řádek, který vám Agátka představí. Takže nejdříve písmeno Č, jak ho napíšeme. Je to vlastně C, nad kterým napíšeme háček. Takže nyní nám Agátka představila psaní Č, které nejdříve třikrát napíšete, takže nezapomenout na háček. Začneme pod druhou pomocnou linkou, dotkneme se jí a potom se dotkneme dole a prohneme kousek nahoru. Opět nezapomeneme ten háček. Tak. Takže třikrát Č a nyní slabiky. Ča, motýl, Č, háček, přiletí na kytičku dlouhé další slabikou je slabika čí. Motýl č vždycky létá na kytičku měkké i. Tady je to měkké dlouhé i. Čí. No, nezapomeneme dodržovat také mezery. A další slabikou je slabika Č, motýl Č. Letí na kytičku krátké E co budete opisovat dál? Slabiku čo. Motýl č letí na kytičku o. A je zde poslední slabika ču. Motýl č letí na kytičku u. Agátka nám ukázala, jak máte obsat celý řádek. No a nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, opište, vraťte se, ještě porovnáme. Tak fajn, takže nejdříve jste trénovali písmeno Č, to se vám dařilo třikrát a potom Čá, postupně Č, a, čí, Č, Č, I, čárka, Č, Č, E, Č, postupně Č, O, a Č, postupně Č, U. No, a tím je úkol splněn. Čtvrté cvičení, opisovací, je za vámi.